Vítejte do dnešního videa a v dnešním videu budeme hrát Minecraft. Já bych tady udělal novou sérii, že budeme natáčet prostě Minecraft Survival. Tohle je první díl, takže dejte like, odběr, blížíme se k 30 odběratelům, za což vám hrozně moc děkuju. A já to nebudu vás zdržovat, my můžeme jít na video. Spomněli jsme se tady někde v lese. Spadli jsme do vody, děkuji. Takže tady vyplavu z té vody. A jdu si natěžit dřevo. Takže proto nejdeme ven sehnat si suroviny, ale hned jak se rozední a přestane pršet, nebo i v dešti bych šel, tak si půjdu sehnat uhlí a jídlo a tedy, abych neumřel hlady a abych tady měl světlo. Jako mám 2 špatné zprávy a 0 dobrých. To není dobrý. On není dobrý, když mám, no tady jedno. Tak ta první špatná, ztratil jsem věci. Druhá špatná, ztratil jsem dům. Takže začínáme od znova. Akorát s deštěm. Takže to je úplná paráda. Je hele, jedna dobrá zpráva, máme 2 bloky uhlí. Úplná parádička toto. Takže já si jdu na to těžit dřevo a jídlo. Tak. Nás budu dělat
menší dům a ozvu se vám, až ho budu mít hotovej. Tak jo lidi, jsem zpátky. Tady si akorát dodělám dveře do mýho domu. A toto je můj dům. To já vím, není to úplně nějak žádná sláva, ale hej, má to střechu? Má. Má to stěny? Má. Dá se v tom bydlet? Jo. Takže toto je dům a rovnou bych to tady asi ukončil. Dejte like, odběr, napište do komentářů, co bych tady v tom světě měl postavit. Já to postavím. Já se s vámi budu loučit, zatím čau.